Štefan Pongo, povoláním řidič kamionu, ve volném čase občanský aktivista a aktuálně zakladatel Československo-romské unie. Já vás vítám v rozhovoru, pane Pongo. Krásný dobrý den vám přeju. Kdybyste měl představit Československou romskou unii, kdo to je a co je vlastně cílem té unie? Co chcete dělat? Československo-romská unie je, abych to řekl, projekt, který přišel prakticky úplně z ničeho. Já, jak víte, asi organizuji bruselskou demonstraci a prosil jsem několik romských nebo proromských neziskovek a bohužel jsem měl negativní odezvy, takže jsem se rozhodl, že to úplně udělám sám od začátku a založím neziskovku. Čili vy jste založil organizaci a od té si slibujete co? Od té si slibuju to, že bude v tom duchu, jako je zde. Já ve Velké Británii jsem byl nějaký čas ředitel společnosti True Way, kde prostě všichni jsme dělali zadarmo. Jako volontýři, nebo jak to mám říct česky, dobrovolníci. A máme to i ve stanovách, prostě všichni budeme dělat zadarmo. Máme svoje práci, podnikáme a tak dále. A tohle bude prostě volnočasová věc a budeme pomáhat Romům, kteří to potřebují, ale bez nároku na finanční odměnu. K těm stanovám se ještě dostaneme. Já se ptám, protože Romové už několik mezinárodních organizací mají. Když bych měl třeba namátkou mluvit o IRU, která je taková jakoby asi nejznámější, tak na poslední sjezd IRU přijelo 48 delegátů ze 27 zemí světa. Mimo jiný Británie, Itálie, Estonsko, Indie a tak dále. A IRU spolupracovala s OSN, aktuálně spolupracuje s Organizací pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Se ptám, jestli už se nevlamujete vlastně do otevřených dveří. No, já jsem zkoušel komunikovat i s jejím předsedou Zoran Dimilov, nebo jak se jmenuje, tak nějak asi mám dojem. A nejenom s ním, i s lidma z EGAMu, s lidma z Ergonu a jinýma organizacema. A pořád narážím na jeden problém, a to jsou peníze. Pořád neustále peníze. Jakoby, že ty organizace nemají peníze, nebo vy nemáte peníze? Čem ten problém spočívá? Ne, každý, kdo se mnou baví, tak chce jenom peníze. První, co se začneme bavit, jsou jenom peníze. Čili oni od vás očekávají, že donesete nějaký prostředky? Nejspíš prostě kamkoliv prostě zavolám, tak prostě se bavíme jenom o penězích a mě už to jako štve. Proto jste se rozhodl, že půjdete jakoby na sebe. Pojďme k chartě. Vy jste publikovali chartu romského lidu. A vy tam máte jako jeden z bodů, já teď budu citovat. Nedostatek zastoupení Romů ve všech sférách veřejného života. Jak chcete docílit zastoupení Romů ve veřejných funkcích třeba? Když Romů je v Česku, a teď se budeme bavit konkrétně o Česku, protože já vím, že máte aktivity na Slovensku. Je oficiálně 13 000 Romů a například v posledních volbách do Evropské unie romskou politickou stranu volilo 1651 voličů. Jak chcete za takovéhle situace zapojovat Romy do veřejného života? Tak, to je velice dobrá otázka. 13 000 Romů. Z čeho vycházíme, že 13 000 Romů ještě můžu? To je sčítání lidu. To je tolik lidí, kteří se přihlásili k romské národnosti. Já rozumím tomu, že to oficiální číslo je jiný samozřejmě, nebo neoficiální, tak, ale oficiálně tu máme 13 000 Romů v Česku. Tak kdyby měl tady z toho vycházet, tak to nikam nedopracuji. Já vycházím z reálných počtů, ne z těch, co jsou na papíře. A otázka zněla, jak bych chtěl já Romy prostě dát na ty funkce, jak jste tam jmenoval. No, jak? Teď nám tady roste obrovská armáda vzdělaných Romů. Nejenom středoškoláků, ale i vysokoškoláků. A já jsem zorganizoval tu Romskou unii s tím, že musíme mít zastoupení i ze stran studentů. To je prostě to naše priorita. Musíme pracovat se studentama, protože my stárneme, my, co jsme v té radě, nebo ty, co jsou ve vedení, prostě stárneme a chceme mít zastoupení. A jak říkám, je tady obrovská armáda vysokoškoláků a to nemluvím o středoškoláků. Co před 20 rokama vůbec nebylo ani pravda, vždycky je to úplně o něčem jiném.
Chcete se teda zaměřit na mladou generaci? Pardon. No samozřejmě. A tím právě odpovídám i na tu druhou otázku. Jak jste říkal, že máme momentálně asi jedinou politickou stranu, romskou v České republice. A když se podíváte na složení, tak asi víte, jaké je tam prostě jaký to věkový složení těch lidí v té straně. Že jo? Já se dostanu dál, jestli dovolíte. Vy tam máte v té chartě další položku, která mě velmi zaujala. A my voláme po přísných represivních zákonech v celé Evropě na ochranu všech občanů bez rozdílu. Co si mám představit pod tímhle? Říkáte tím, že tu ochranu požívají jakoby jednotlivý národy jinak? Že každý že to není stejný pro všechny, nebo? Ne, je to trošku takhle. Já jsem vyrůstal v době prostě normalizace, určitě to víte, co to bylo v mým věku a starší lidi, kdy prostě ten rasismus byl v České republice, ale byla taková represe, že díky té represi se majorita k nám tak nedovolovala, neukazovala prostě to, co v nich je. A já to vidím tady v Británii. V Británii je taky rasismus. Že tady je tak silná represe a tak, že je tady 114 národností. To je jedna věc, takže bez té represe by to ani nějak nešlo. A když je taková silná represe, kde prostě rasismus je bráno pomalu jak vražda, tak si myslím, že se to dá prostě ukočírovat. Ale jestliže někdo si plete demokracii a svobodu tisku a slova a prostě tak podle svých představ, tak to potom dopadá tak jako od roku 89 v České republice. Čili ten britský model byste chtěl aplikovat jakoby i všude jinde, chápu to dobře? Absolutně ano. Organizujete demonstraci v Bruselu, což je ostatně asi důvod, proč teďka spolu mluvíme. Proti čemu, kdybyste měl říct, proti čemu jdete demonstrovat, nebo co tam chcete dokázat? Proč tam jdete? Tak já beru tu demonstraci jako určitou takovou formu, jak předat předsednictvu Evropské unie naši chartu s těmi 3 body. Jo, já kdybych tam prostě přišel jako to na dveře, prosím vás, tady mám jednu chartu, tak vím, že tímhle způsobem se to asi nedá. Takže organizoval jsem tu demonstraci, abych měl šanci, jakým způsobem prostě předat tu chartu a doufám tady, že se nám to podaří. No. Já jsem dneska četl vaši tiskovou zprávu, kterou jste ráno rozesílal a tam jste psal o stovkách Romů, kteří přijedou, nebo stovce, jakoby ze Španělska jste, myslím, říkal. Já jsem dokonce naposlouchal nějaké vaše vysílání, kde jste to jakoby hodně rozebíral. Myslíte, že je opravdu reálný, aby ty lidi dojeli? Jakože ze zahraničí? Že to nebude čistě československá záležitost? No, už o tom uvažuji už druhý týden, neboť já jsem zjistil jednu věc. Když jsem rozesílal a mluvil jsem se všema představitelama Evropské unie, a to jsou zase ty peníze, co to vrátím. Kdy mi prostě začali volat i z Rumunska, z Bulharska, jestli ty autobusy budou mít klimatizaci, jestli ty pokoje budou ze snídaní, tak jsem už pochopil jednu věc, že všichni si myslí, že já to organizuju s tím, že jim zabezpečím dopravu a ubytování. Tak jsem jim řekl všem těm představitelům, že já jsem obyčejný chlap, který pracuje, nemám žádnou ještě organizaci a dělám to prostě tak sám za sebe jako osoba, jako prostě člověk, obyčejný prostě člověk, jo, občan, už to mám takhle nazvat, Evropské unie. Tak popřemýšleli a řekli, že my teda třeba vyšleme auto s 5 lidma, my tady vyšleme 3 lidi, možná 7 lidí a tak dále. Začal mluvit trošku zase jinak, samozřejmě už jsem věděl, o co jde. Ale ta myšlenka se jim strašně líbí a chtějí prostě nějakým způsobem to podpořit. Tak dneska je digitální věk, tak jsme se dohodli, že to nebudu prostě lámat přes koleno. A ty zahraniční prostě Romové, nebo jak to nazvat, prostě Romové ze zahraničí, kteří měli přijet ve větším počtu, tak jsem jim sám nabídnul, protože chceme objednat velkoplošnou obrazovku, aby udělali, já nevím, 1minutový video, kde by prostě pozdravili demonstranty, europoslance, řekli, co se o tom myslí a aby každý ten předseda z té země prostě řekl, že podporuje tu chartu romského lidu. To je něco jakoby digitální podpis. Vy jste hodně v těch videích mluvil o tom, že ten autobus právě a to ubytování, že by bylo pro ty nejchudší lidi z východoslovenských osad. To pořád platí? Jakože objeví se tam Romové ze slovenských osad? Takhle.
To byl můj záměr. Respektive to nebyl ani můj nápad, to byl nápad lidí až z českých Romů z Austrálie a z Nového Zélandu. Oni viděli, jak jsem byl právě v tom východním Slovensku, tak jsme si volali a řekli, že by bylo dobré, kdyby poslali nějaký i oni peníze a abych tam vzal 20-30 lidí do toho autobusu z těch osad a abych tam ukazoval opravdu realitu, protože obrázky jsou jedna věc a realita je druhá věc. Narazil jsem na obrovský problém, to jsou zase peníze. Ačkoliv jsem oslovil, myslím, 20 nebo 25 lidí ze Slovenska, hodně bohatých lidí teda, Romů samozřejmě, tak sliby tam byly, to je pravda, ale transparentní účet prostě nenabyl žádných hodnot od těchto lidí, takže jsem od toho musel ustoupit a prostě ten autobus je jenom jeden a je z České republiky a ty lidé si ho prakticky zaplatili. A to jenom prakticky díky jedincům, jako je pan Heka, Ladislav, pan Roman Tyrpák, anebo paní Renata Adamová, zástupkyně města Chomutova, která nám pomáhá i s ubytováním. Oni do toho jeli obrovské prostředky, autobus, dokonce jsem ani nemohl sehnat, ani ten jeden, protože je doba sezóny. A ten nám nakonec sehnal pan Ivan Bartoš, předseda Pirátů. S tím, že my si ho teda zaplatíme, to jsme zaplatili a ještě zaplatíme to ubytování, takže je to jenom prostě pro lidi České republiky. Ale co se týká těch osad, tak se mi ozvali lidé přímo z osad, že by chtěli jet a dávají peníze dohromady, aby dali aspoň na benzín pro 7 lidí. Je to nějaký Volkswagen Charan nebo něco takového prostě, nějaký to MPVčko, že by prostě chtěli jít a dávají peníze i z toho malinka, co mají. A já si toho strašně vážím a chci v nejbližší době udělat to vyhlášení, aby jsme těmto lidem ještě pomohli s penězi. Čili, když bych to shrnul, tak z toho plánu, že přijedou Romové jakoby z evropských zemí a dokonce z Turecka, si myslím, že jste někde říkal v nějakém videu, tak vlastně přijede autobus z Česka a online se připojí na velkoplošnou obrazovku Romové ze zahraničí. Je to tak? Tak a ještě přijedu, abych to upřesnil, protože já jsem ve spojení i s agenturou NATT+, to je britská Gypsy Traveler agentura, tak přijedou i z Británie Romové, místní, tam to mám slíbený. A samozřejmě přijedou z Británie, co tam jsou Češi, Slováci, že jo, z Belgie hodně přijdou, mám přislíbeno, z Německa, z Francie přijdou hodně, takže ta reální číslo okolo nás tam bude kolem 120 až 200 lidí. Chcete požádat o výjimku, aby byl vytvořený romský kongres. Z každé země mají být posláni 2 Romové, jeden z nich má být vždycky ombudsman, který bude spolupracovat s národními parlamenty. A z těchto lidí se potom vybere lídr, který se stane evropským komisařem. Ano. To je poměrně sebevědomý plán. Myslíte, že to může vůbec vyjít? Když to nevyjde mně, tak já doufám, že to vyjde mým nástupcům. Samozřejmě, že to je sebevědomí. Já kdybych měl přízemní plány, tak budeme tam, kde jsme dalších 30 let zase. Vy máte domluvené jednání nebo setkání s Tomášem Zdechovským? Ano. Myslíte, že to je ten krok, jakoby, jak se dostat k těm lídrům toho parlamentu? No můj záměr byl, že se spojím s Romy, co jsou v Evropské unii. Bylo jich tam 5, bohužel teď jsou jenom 3. Ale zase je tam navíc jeden ze Slovenska, pan Petr Polák. Bohužel ani pan Zdechovský, ani já jsme se ještě na ní nedostali, nemůžeme ho sehnat. Takže tak na 50% můžeme s ním počítat, ale bohužel zatím nemáme žádný kontakt. A pan Zdechovský už domluvá přes své asistenty další europoslance, kteří přislíbili účast a dokonce mi včera mi volal, že měli by přiletět z Prahy 2 poslanci za KDU-ČSL, aby nás podpořili. Jakoby účastníci demonstrace nebo účastníci jednání? Ano, účastníci, samozřejmě přizveme i na tu českou konferenci. Čili Tomáš Zdechovský bude takový mediátor, je to tak? Chápu to dobře? Ano, dá se jak nazvat. Já jenom, vy jste mluvil o tom Petrovi Polákovi, já vím, že vy jste avizoval na Facebooku, že budete mít společné vysílání. To nedopadlo teda? Bohužel, pan Petr Polák mi volal, mluvili jsme spolu, byl nadšený z toho, že můžeme spolu vysílat a mluvit k Romům. Pak mě odkázal na svou asistentku, ta byla taky nadšená, což jsem byl teda jako spokojený a za hodinu mi napsali, že nemají ani 15 minut.
vy jste hodně aktivní na sociálních sítích a často od vás slyším kritiku takzvaných profesionálních Romů. Kdo to je podle vás profesionální Rom? Co to je? Kdo to je? To je nový pojem. Já jsem ho teda nevytvořil, já jsem ho slyšel už od jiných lidí, ale já si ho představuji tak. Profesionální Rom je ten, který se představuje na veřejnosti, že je Rom, že má nějakou organizaci a chce dělat pro Romy nějaké projekty. A ten Rom, který opravdu dělá, tak tam nemám tomu ani popel, jak se říká, ale ten, který prostě udělá projekt, já o nich prostě vím, já jsem se o tom dozvěděl, bylo mi z toho až zlé, bo já jsem pozorňuji, tak proti těmto lidem chci prostě bojovat. Ať se to někomu líbí nebo ne, prostě tak to je, protože když si neuděláme ve vlastních řadách pořádek, nikdy ho neuděláme nikdy. A nikdy hlavně neuděláme. To už je něco, co tady poslouchám. Já jsem mladší teda než vy, ale už to taky poslouchám tady 25 let. Myslíte, že je to vůbec možný? Udělat pořádek ve vlastních řadách? Řeknu takhle. Když dokázala auditorská agentura OLAF udělat pořádek prakticky i s premiérem České republiky, tak si myslím, že požádáme o tu samou práci, protože jde o jejich peníze. A budeme na to upozorňovat. Tak si myslím, že jednoho dne prostě taky se na to podívají. Kam jdou ty peníze. Já jsem zaznamenal, v nějakém vysílání jste říkal, že by se ty projekty měly zastavit. Že by se měly zastavit peníze z Evropské unie, dokud se neprošetří OLAFem, kam ty peníze vlastně odtekly. To byste, vysvětlete mi, jak byste to kompenzoval těm organizacím, které jsou třeba závislí na těch penězích a který skutečně něco dělají. Že takových organizací je určitě mnoho. No je to složitý. Tohle já jsem o tom hodně přemýšlel, je to složitý, protože jsou organizace jako třeba Kamoro pana Emila Voráče, kterou si nesmírně vážím a který má i tady vlastně duchovním otcem tady té naší demonstrace. Takže tam se říkám na jednu stránku, člověk, který prostě od rána do večera pomáhá těm Romům a zastavit mu to, byl by to problém. Jenže já když jsem byl na tom Slovensku, na východním Slovensku, v těch osadách a viděl jsem, jaká je tam hierarchie, jak to tam všechno pracuje, jak to tam postupuje, tak jsem si řekl, zrovna tady na tom Slovensku asi jiná verze toho, co prostě nabízíme, asi neexistuje. Protože tam je takový zákon, jo, ruka ruku myje. Tam před každou vesnicí nebo osadou vidíte luxusní baráky, luxusní auta. A já jsem to poprvé viděl, tak jsem si říkal, tohle je osada, tady začíná osada. A pak jsem je popojil dál, říkám, už vím. O čem to celý je. Vy jste šel takovou preventivní represí teda? Vy jste šel preventivní represí vlastně? Ne, já teďka mluvím o něčem jiným. Já mluvím obavím se o tom, že prostě na tom Slovensku je evidentní, že ty peníze, které mají Romům pomáhat, s nich dělají ještě větší ubožáky. A je tam taková pyramida lidí, kteří na tom jsou. Na samém spodku jsou prostě úžerníci nebo lichváři česky. Ty jsou podporovaný exekutivou a nad nimi drží ochrannou ruku vysoký úředníci, kteří spravují ty peníze. A neustále vytváří umělou chudobu. Tam by se tohle vyřešit během 5 let. Protože já, když tady v Británii vidím lidi ze Slovenska z těch osad a dokážou se za 5 až 10 let plně etablovat. Rodiny, které sem přijeli a neměli žádné hygienické návyky. Jo? Obrovská jazyková bariéra, žádné vzdělání, jedli takové věci, o kterých se vám ani nezdá. A když jsem je potkal za několik let, protože chodili k nám do naší organizace, co jsme tam měli i pro ty dětské a tak dále, a já jsem tam sledoval, bylo to krásně vidět, ta rodina, jak se celá prostě etablovala a měnila, že dneska, kdybyste je potkali na ulici, tak řekněte, to jsou Italové, Španělé nebo cokoliv, ale neřekněte, že to jsou Romové z osad. Absolutně ne. Myslíte, že to cizí prostředí, jakoby, nebo to nerasistické prostředí jim pomáhá vlastně se jakoby dál vzdělávat třeba nebo rozvíjet? No je tam více faktorů. Represe, jak jsem už naznačil, a pak to, že třeba Británie má obrovské zkušenosti s národnostmi, protože, jak říkám, 114 národností v jednom státě ukočírovat je velký problém, ale oni to umí, ty Britové, oni to fakt umí. A jim jde hlavně o to, aby si vytvořili armádu lidí, kteří chodí do práce a budou platit daně. To je prvořadé.
Já vím, že nemáte moc času, protože máte přestávku teďka, tak s dovolením pojďme k poslednímu dotazu, protože já jsem samozřejmě pročetl i vaše stanovy a další dokumenty, které máte na webu. A velmi mě tady zaujala jedna věc. Tady je bod 4,9 stanov, kde se píše, že zakladatel je stálý člen rady s právem veta. Proč tam pro boha máte tenhle ten bod a co si pod něm mám představit? Jakoby, přijde vám to demokratické? Demokratické. Když jsme u té demokracie, tak já něco vám řeknu. Já když jsem začínal volat všem těm lidem z zahraničí, že chci udělat tu demonstraci a tyhle naše body, a mluvil jsem s předsedou 300, to je maďarská strana romská, kde předseda je Jan Setet, tak on mi řekl, no jak jste to dokázali jako organizace? My se o tom tady bavíme 4 roky, že bychom šli do toho Bruselu a pořád někdo řekne, no já si myslím, že to je špatný a teďka takhle a zase takhle a pořád prostě tou demokracií se nemohli dopracovat. A já jsem řekl, no já jsem si to sám navrhl, sám jsem si to schválil a sám to zorganizuju. Takže byl z toho úplně nadšený. Takže ono někdy s tou demokracií je to fakt mě na štíru, že se člověk nikam nedostane. Ale jak samozřejmě, já jsem plně demokratický člověk. Ale co se týká tyhle věci, já nechci být předseda téhle věci. Tyhle organizace. Nechci, opravdu nechci. Já jsem tam dal lidi, kterým prostě plně důvěřuju, kteří mají, jak se říká, čistě štít, jsou bezúhonný. Podmínka je musí odevzdávat, jestli jste četl celé ty stanovy, musí odevzdávat trestní rejstříky a nejenom to, musí odevzdávat výpisy z katastru. Musí odevzdat i výpis z účtu, protože tím se přejde všem možným problémům. Jako to, co tady je v Británii, takhle to je přesně Británie. Jako ze soukromých účtů musí dát výpis, aby ukázali, že jakoby nejsou zadlužený třeba, nebo? Přesně. Ne, že jsou zadlužený. Jde o to. Nejsou právě. To je jedno, ale tady jde o to, že prostě máte člověka, který je třeba, řeknu příklad, místopředseda, ukáže vám účet, na kterým je 20 000, na druhém je 30 000, v pořádku, a za 5 let, a protože bude pracovat s nějakýma penězma, za 5 let si postaví barák za 10 milionů korun. Když ten člověk si postaví tam barák ze svýho, to znamená, že nám zatajil nějaký účet, takže už je nedůvěryhodný. Jestliže ten účet nemá, to znamená, že je defraudant. Velice jednoduchý. Tohle má právě z Británie. Je to účinný a jednoduchý. Preventivní opatření prostě. Přesně tak. A vy teda jako zakladatel chcete mít nad tím kontrolu, jestli to chápu dobře teda, jakože nechcete být předseda, ano, ale... vytvářím dozorčí radu, chci v té dozorčí radě být a když uvidím, že ty stanovy se nedodržují, tak chci využít právo veta. Výborně, já vám přeju, aby na tu demonstraci dorazilo co nejvíc lidí a podařilo se vám předat chartu orgánům Evropského parlamentu. No a přeju vám do budoucna, aby vycházelo všechno, co jste si naplánoval a všechny ty body, které v té chartě jsou. Díky vám za rozhovor, pane Pongo. Já taky děkuji, přeju hezký den. Naschledanou.